reportážní a dokumentární. Fotografie. Která je spojená s lidskou činností. Myslím, že se toho rozpoznám. Tím hlavně reportáž o krajině a přírodu. Jsem fotografka a lektorka. Věnuju se horské a portrétní fotografii. Jmenuji se převážně fotografii aktiv. Jmenuji se Jiří Růžek. K fotografii jsem se dostal asi jako všichni ostatní. Náhoda, pak zájem, velká vášeň, pak spousta pauz, jedna za druhou. A od roku 2004 to dělám neustále. Prakticky fotím specializaci na akt, portréty, ale beru to hlavně jako portrét, protože když pracuju s nahotou, tak pro mě není to nejdůležitější. Je to práce s lidma. To, co nerad fotím, nefotím. Nefotím produktovou fotografii, nefotím svatby, nefotím věci, kde mi někdo diktuje, jak ten výsledek má vypadat. Věnuju se jenom volné tvorbě, takže nefotím to, co nerad fotím. A já jsem v podstatě improvizátor. Mám prostor, mám modelku, mám světlo. Improvizujeme, posouváme to někam dál a nakonec je výsledek. Zpracování fotek nejvíc času mi zabere tu fotku vybrat. Prakticky neretušuju, takže úprava fotky mě trvá tak průměrně 3 minuty. Několik dnů ji vybrat třeba. Pro mě technika není to hlavní. Důležitý je vnímat a umět se dívat, ale to neznamená, že ta technika nehraje roli, protože posouvá se a tím posouvá moje možnosti. Přestává mě omezovat, můžu fotit v nižším světle dneska. Mobil mi umožňuje fotit kdykoliv, kdekoliv, takže samozřejmě ovlivňuje. Nejradši fotím svým foťákem, je to Fuji XE1, prastarý model. Na nějakou dobu jsem se vrátil k analogu, ale už jsem ho zase opustil. A čas od času vytáhnu Instax pro srandu.